Tak, nám přišel balíček od montessorihračky.cz. Přišla nám tady ta věž. Korunu se těší. Jmenuje se zpívající věž, nebo říká se jí tak? Vypadá to asi takhle. Je to o tom, že vlastně to dítko strká kuličku tady do té horní části a ta věž vydává takovýhle zvuk. Trénuje to spoustu věcí. Trénuje to vlastně jemnou motoriku, trénuje to i to, jak... Ano, Korvine, ty jsi šikovnej. Trénuje to, jak umí to dítě vlastně tu kuličku dávat nahoru, trénuje to pinzetový uchop, trénuje to i, jak umí ovlivnit tu dráhu, takže si to dítě uvědomuje. Dáš jí tam zpátky, Korví? Jde zkusit dát ještě sem. Tady patří, Korví. No, ale ta kulička patří sem, vroučku. Tady. Tady. Tady patří sem. Tady jde. Tady jde. Tak, ano. Tam, tak. No ano, snaž se. Tak sem jde. Tady. Tak, šikovnej. Jo, a vlastně si trénuje, jak moc dokáže ovlivnit zvuk té dráhy. Trénuje si barvy. Společně s ní i zpíváme, jo. Teď ano, teď si vyzkoušel, jak vysypat kuličku. My už to nějakou chvilku trénujeme, protože ty kuličky jsou opravdu malinký. Takže to dítko musí být neustále pod dozorem. Ale jako velmi ho to baví. Velmi ho to baví a dokonce, když je tady sám, tak ty kuličky samozřejmě nemá po ruce. Ale zkouší tam strkat cokoliv jinýho a testuje, jestli to bude vydávat stejný zvuk nebo ne. Jako fakt je to skvělý. Učí se tu pravidelnost na tom, jestli ta dráha bude znít vždycky stejně, když tam tu kuličku dá. A učí se vysypávat kuličku, protože mu nejde chytit. Tak a dej tam zase. Ty jsi tak šikovnej. Jo, tohle je na ní ještě dost vysoký, takže jí dává takhle sem vždycky. No ty jsi skvělej úplně. No super, jde ti to. No jasně. A udělej prasátko. Jo, takže tohle je za mě skvělý. Hlavně je to super designový kousek. Jo, a on si tu kuličku zkouší dávat všude. On už ji teda moc do pusy nestrká. Je, a teď se ti tam zasekla, viď? On už ji teda moc do pusy nestrká. Ale už ví, že patří takhle na tu dráhu, tak to zkouší pořád. Jako je to fakt zábava, je to super. Takže jestli nevíte, co pořídit někomu, nebo svýmu dítku k Vánocům třeba, nebo k nějakým narozeninám, tak tohle jako doporučuju. Hlavně je to super aktivita i pro dospělí. Tak a ještě jsme dostali tady ten kolík. Na to se navlíkají tady ty dřevěné válečky. Hele, to je pro Korvina ještě hodně těžký, protože vždycky musí ten váleček nastavit takhle, on ho tam cpe jako jiným směrem. Takže zatím se naučil ty válečky tam odtaď sundavat a zahazovat a vždycky je podá mně, abych já je tam takhle jakože dala zase zpátky, ať on je může vyndat. Ale jako i to je super, protože, viď, u toho si taky trénuje tu jemnou motorku, učí se vlastně, snaží se jako trefovat občas i na ten kolíček. Takhle, koukej, hop. No, ale musíš nahoru, takhle, sem. Mamka to má udělat, jo? Tak já to udělám. Tak. A ty to zase můžeš sundat. Jo. Že se učí vlastně ten úchop a ten tah nahoru, ale zároveň někdy si zkouší. Je jako super, tyhle z ty hračky mi dávají strašný smysl a opravdu je hrozně složitý pro to dítě to tam jako nacpat takhle. Jo. On to tam cpal z začátku ze všech stran. Než jako přišel na to, že to tam musí spát takhle, ale stejně je to pro ně jako dost složitý, pořád je to dost jako malinká dírka a nedá se to tam úplně jako trefit, takže tohle je na hodně dlouhý trénování a myslím si, že to bude mít hodně velký úspěch, on se tam teda snaží strkat i jiný věci, což jako není vůbec nic proti ničemu, ba naopak klidně se tam strká, co chce, když se to tam vejde. Ty bys si chtěl zase věž? On má moc rád tu věž, on moc chce hrát, no. Moc chce hrát. Nějaký kolíčky si strč někam. Tak tady máš kuličku a ukaž, jak hraješ. Tak to jo, no.
My jsme se dneska vydali na výlet do Letňan na akci For Pets. Původně jsme vůbec jako nechtěli jet, ale kamarádka má nějaký čestný vstupenky, tak mě přišlo líto jako nevyužít, takže jsme se sem vydali. Chci se tady podívat, co tady mají a jako zjistit nějaký nový trendy, protože tady docela dost věcí nových a nových krmiv a tak, takže se tak spíš porozhlídnu, jako co mají, co nemají, abych se zase oživila své vědomosti. A pak po cestě zpátky se musíme stavit v dětském obchodě, musíme koupit pár věcí, takže vás vezmu sebou. A mám tady samozřejmě pana Jána. Pane Jána tady mám. A korvišťáčka, který půjde do kočárku, teďka on pínkal. No, respektive pínká ještě pořád, tak snad nebude nasranej. Je to tady dneska hodně vylidněný, jsem ráda, že jsme vyjeli takhle brzo, protože je tady méně lidí aspoň. A hlavně mi přijde, že tady celkově bude méně lidí, než ty předchozí ročníky, co jsem byla zvyklá, tak se tady kolikrát nedalo ani hnout. A já jsem byla úplně odnaučená, jsem brala psa, protože to bylo neustálý tahání a vození někam jako tady. Takže to dneska mají takhle stažený do jednoho vchodu. A mají to... Tak. A mají to jenom takhle v té jedné hale asi všechno. Jsem to pochopila správně. Takže uvidíme. Dětskýho shopu. For Pets bylo takový jako dost strohý, mi to přišlo. Hodně, nebyly tam ani ty oblíbené značky, které já preferuju, jako Yogis a tak, nebo jsem je tam aspoň nikde neviděla. Nicméně jsme podpořili aspoň Buldočí naději, Boříškov, Netopíry v nouzi, co ještě něco jsme podporovali. Justýně pro zvířata, myslím. Jo. Vždycky si koupím nějakou věc, ale u Buldočí naděje jsme koupili šátek. Já teda jako na Medli Show si neumím představit, že bych dala šátek, protože jako by byl hned insta zasviněný. Ale koupili jsme šátek, který dáme Korvinovi a je na něm napsáno bydlím s našima. Takže jako docela se mi to líbilo. Jako. Ještě jsme přemýšleli, že bychom vám pořídili sem adoptovaný. Mikinu. A to by bylo docela hrozný. To na Medlišovou prostě jsem adoptovaná, že jo. To by bylo super, ale prostě mají bílý ty šátky a to jako... To šedivý mikiny, že jo. Ale prostě to jako nemůžu, že jo. Ona zrovna u ní, která lítá prostě všema možnýma cajkama, keřema, tak to fakt by jako vypadal. No, takže to bylo takový hodně strohý, no. Lidí bylo docela málo. Je pravda, že teda jako je poslední den, takže jako... Asi je to i tím, ale spíš prostě mi přišlo, že těch lidí celkově bylo prostě málo. Jako nechtějí, no, ty lidi úplně jako asi chodit na ty akce, no, jako já se jim nedivím, no. Co si budem? No a teď teda jedeme do toho dětského shopu, já potřebuju totiž koupit dětský kšíry. Ale ne vodící, ale potřebuju koupit dětský kšíry do kočárku. Já jsem o tom teda jako hodně dlouho přemýšlela. A prostě není to jako jak jinak vyřešit, než tak, že ho dám na kšíry, aby se mohl když tak v tom kočárku svobodně pohybovat, protože on prostě nechce sedět. Hele, já se nedivím, někdy jsem s ním venku prostě třeba hodinu a půl a prostě rozumím tomu, proč nechce v tom kočáře furt sedět, jako.
No, takže mu koupíme tady ty kšíry, aby se tam mohl prostě pohybovat, jak bude chtít. A ty teda jako zajistí hlavně to, že ho budou prostě přidržovat, jo? A když prostě přepadne, no tak se jenom svěsí z toho kočáru a nic se mu nestane, že jo? A pak ho zase přitáhnu, no. Jako nějaká jiná varianta mě prostě než tohle jako nenapadla, no. Tak je dostane k svátku, k šíry. Dostane k svátku svobodu v kočáru. Tak, už jsme pořídili tyhle sty. Hele, je to prostě o tom, že to dítě do toho navlíknete tady za to. Je takový popruh, který jde do kočáru. A tady to normálně prostě zapnete za kočár a ono to funguje prostě. Tak uvidíme, jak to bude pak v praxi.